Dobré ráno, vážená paní předsedkyně Akademie věd, vážená paní ministryně pro vědu, výzkum a inovace, vážený pane první místopředseno Senátu parlamentu České republiky a nesmím zapomenout na technologickou agenturu, pane profesore Konvalinku. Dámy a pánové, v té půlhodince se vám budu snažit představit program v rámci AV21, který jsem měl možnost koordinovat od roku 2017 až do konce letošního roku. Mám tady 4 body. Nejprve bych vám rád řekl něco obecně o tom programu, proč jsme ho založili a jaké byly cíle. A potom jsem si dovolil vybrat 2 konkrétní oblasti našeho zájmu z celého toho portfolia, které jsme řešili v těch uplynulých 7 letech. Vybral jsem to subjektivně tak, co bylo mému srdci a kvalifikaci nejbližší, ale budu se snažit na těch příkladech demonstrovat to, že skutečně v rámci tohoto programu došlo k horizontální spolupráci na půdě Akademie věd a vlastně i mimo ní. A pak bych se krátce zmínil o takových celospolečenských přínosech tohoto programu. Tak ty hlavní 3 cíle, které jsme si kladli v tom roce 2017, bylo, že jsme chtěli vlastně stavět na tom, co se podařilo za pomoci strukturálních fondů v České republice tady vybudovat, to znamená nějakou základnu pro světelné, potažmo laserové technologie, zejména projekty fyzikálního ústavu, jako je ELI a HiLase a dalších, a využít ten potenciál, který tady je. Potom jsme se chtěli zaměřit na cílený rozvoj kooperativního aplikovaného výzkumu ve spolupráci s našimi partnery, to znamená zejména to networkování, o kterém tady hovořila paní předsedkyně, k tomu přesně AV21 je, to znamená kulaté stoly, workshopy a podobně. A potom jsme chtěli vlastně identifikovat a začít účinně spolupracovat právě s těmi akademickými partnery, protože před tím rokem 2017 to bylo přesně tak, jak paní předsedkyně říkala, každý si řešil něco na tom svém písečku a ta akademie a ta AV21 nás měla popohnat k tomu, aby jsme si našli ty niky a začali spolupracovat efektivně. Partnerská pracoviště, celkem tady v tom programu jich bylo 6. Teď tady vidíte takovou matematickou anomálii, že je tady vlastně 7 bodů. Koordinujícím pracovištěm vlastně bylo a je fyzikální ústav. Je tady bodík HiLase, to je z toho důvodu, že HiLase je samozřejmě hrdou a nedílnou součástí fyzikálního ústavu, nicméně má značnou míru autonomie, danou mu zejména v rámci evropského projektu HiLase COE, Center of Excellence, takže proto je tady těch 7 bodů a další partneři, kteří rozhodně v Čechách mají co říct k světelným technologiím, jsou Ústav přístrojové techniky, Ústav fotoniky elektroniky, Ústav fyziky materiálu, Ústav termomechaniky a Ústav fyziky plazmatu. Témat, které jsme řešili, bylo na počátku 5, to je těch prvních 5, potom jsme k tomu přidali ještě poslední téma, které souvisí se světelnými technologiemi, to jsou superrychlé scintilátory pro medicínu a high-tech průmysl. Já to nebudu číst, to podstatné je, že jsem se snažil, aby vlastně řešitelé těch jednotlivých průřezových témat byli rozprostřeni, aby to nebylo jenom jako na jednom ústavu, takže třeba tady vidíte, že technologie související se svařováním 3D technologiemi bylo koordinováno skvěle Liborem Mrňou z UPT. Slovanka fyzikální ústavu mělo na starosti dominantně testování odolnosti materiálu, ať už optických a nebo jiných. Ústav fotoniky a elektroniky potom řešil v úzké spolupráci s UPTčkem vlastně ochranu kritických infrastruktur prostřednictvím speciálních vláknových technologií. My na HiLase jsme si vzali pod sebe konstrukci laserových zdrojů, to je naše hlavní doména, a Slovanka se potom postarala o využití extrémních stavů hmoty ve spolupráci s Ústavem fyziky plazmatu. Teďko ta dvě konkrétní témata, tak začnu s prvním tématem, které bych nazval obecně laserové mikro, respektive nanoobrábění pro průmysl.
To znamená, v rámci tohoto programu my jsme se snažili identifikovat ty oblasti, kde světelné technologie, zejména koherentní zdroje záření, to znamená lasery, mají nějakou přidanou hodnotu pro obrábění materiálu, to znamená tam, kde ty klasické, vesměs mechanické nebo strojní technologie nestačí. Jedná se zejména o materiály, které jsou těžko obrobitelné, některé typy kovů, ale zejména potom transparentní materiály, jako je třeba sklo nebo dielektrika a kompozity. Tady jsou nějaké ukázky. Začali jsme vlastně tím, že asi nejblíže v této dané oblasti máme k Ústavu přístrojové techniky, kde vlastně vznikla z jiných zdrojů laserová mikroobráběcí stanice. Hi-Laser tam dodával v podstatě laserový zdroj, který tady vidíte na té fotce uprostřed, což je homemade pikosekundový laserový zdroj. Vznikla tam vlastně unikátní mikroobráběcí stanice a my jsme v rámci tady toho programu potom se bavili s kolegy z UPT a nějakým způsobem jsme optimalizovali parametry toho laserového zdroje tak, aby to bylo užitečné pro aplikace, které oni chtěli dělat. Tady to video dole, to je od Libora Mrni z UPT a to vlastně ukazuje, co se s tím laserem dá konkrétně dělat. Tam to používají pro vlastně laserové řezání, vytváření takovýchhle mikroobjektů ozubených koleček. To, co bych tady chtěl zdůraznit, je vlastně zajímavá věc, že je to z tří různých materiálů, křemík, měď a nerezová ocel a to podstatné a to, co souvisí vlastně s laserovým systémem Perla, který tam je, že na každou tady z těch ozubených koleček bylo potřeba použít jinou vlnovou délku, takže konkrétně na křemík, ten se dobře obrábí UVčkem, to znamená čtvrtou harmonikou, 257 nanometrů, měď, na to je zase dobrá viditelná oblast, to znamená zelená, druhá harmonická a nerezová ocel, na to je potřeba vlastně fundamentální vlnová délka 1 mikrometr a tento laser vlastně poskytuje všechny tady ty vlnové délky. K čemu je to dobré, kromě takových těch běžných aplikacích a to, čemu jsme se věnovali, je funkcionalizace materiálu, respektive povrchů. My jsme se v rámci těch 7 let snažili vlastně nějakým chytrým způsobem napodobovat přírodu. Víte, že v přírodě jsou vlastně objekty, jako třeba lotosový květ, který má tu příroda to zařídila po miliony let tak, že vlastně odpuzuje vodu, nebo žraločí kůže, která je vlastně taky krásný příklad funkčního materiálu a další. A my se pomocí vlastně našich laserů snažíme vytvořit reliéfy s mikro, respektive nano periodami tak, aby měly podobné funkční vlastnosti, jako třeba to, co nám dala matka příroda. O co konkrétně se jedná, a opět jsme zpátky u průmyslových aplikací, k čemu to je dobré, takže pomocí těchto laserových technologií jsme vlastně schopni například nanášet různé barvy nebo tenké vrstvy, potažmo si hrát s fyzikálním jevem, no, inženýrským, kterému se říká adheze. Jsme schopni kontrolovat účinně například koeficient tření na některých površích, což je zajímavé právě pro průmyslové aplikace, kdy máte trubky, kde potřebujete, aby něco rychle anebo naopak pomalu se přemysťovalo. Smáčivost, to je velké téma, to znamená pomocí těch laserových zdrojů my jsme schopni vlastně dělat povrchy, které jsou buď hydrofobní anebo hydrofilní, to znamená buď odpuzují vodu, anebo naopak tu vodu přitahují. A v posledních zhruba 2 letech AV21 jsme se snažili věnovat, jsme otevřeli nové téma, což jsou vlastně bioaplikace, k tomu se dostanu za chvilku, kde vlastně se snažíme používat lasery pro zvýšení biokompatibility některých povrchů a co je velmi zajímavé, jsou potenciální antibakteriální technologie založené na světle, potažmo laserech. Ty fyzikální jevy, které tam byly na tom slajdu předtím, tak ty jsou samozřejmě známy a na toto téma je publikováno hodně článků. Nicméně AV21 byla vlastně založena mimo jiné proto, aby se tyto věci dostaly směrem ven, aby byly užitečné. Takže to, o co se jako programově snažíme s našimi partnery, je škálování těchto technologií tak, aby se, co se týče velikosti těch povrchů,
a rychlosti se to dostalo na, na takové parametry, které už jsou potom akceptovatelné pro průmysl. Když k vám přijde nějaká firma, tak chce v podstatě to první, co se vás zeptá, kolik to stojí, jestli je to dostatečně ekonomické a jaká tam bude přidaná hodnota, protože až to potom dodají na trh, tak samozřejmě uvažují v ekonomických termínech. A tohle to je vlastně jedna ukázka, kdy jsme dělali vlastně případovou studii a kdy se nám vlastně podařilo použít naší, vlastně náš laserový zdroj pro vytvoření superhydrofobního povrchu na velkém vzorku. Tady vidíte, že je to opravdu plech, který má zhruba 1,2 metru krát asi 40 cm. Vidíte tam jako lidskou osobu a to je vlastně ten příklad, k čemu to může být dobré. Používali jsme ve spolupráci s našimi partnery, ať už uvnitř AV21 toho konzorcia, ale i vně, naše laserové zdroje pro opracování transparentních materiálů typu skla. Víte, že Česká republika bývala, možná ještě je, sklářská velmoc, a to pro aplikace, které jsou například leštění transparentních skelných povrchů. Tady vidíte vlastně příklad, to je z mikroskopu, to je původní povrch nějakého skla od jednoho z partnerů a tady vlevo, když se to potom přeostří na tu část, která byla opracovaná pikosekundovým laserem, gravírovaná, tak vidíte, že to je úplně jiná struktura a cílem samozřejmě bylo ten povrch vyleštit na požadované parametry nebo ořez výlisku z nějakého skla a potom tady ty obrázky jsou třeba konkrétně z UPT, z toho pracoviště Libora Mrni, kde vlastně pomocí toho laserového systému je možno vytvářet 3D optické prvky různých tvarů, například obelisk nebo pyramida. My jsme šli jako i mimo AV21, k tomu to bylo určeno, to znamená, že se nám podařilo v rámci těchto vlastně případových studií navázat velmi dobrou spolupráci s univerzitami, které jsou tady a potom taky s některými konkrétními firmami, které podnikají v té oblasti. Dalším příkladem je třeba využití laserů pro výrobu takzvaných mikrofluidních čipů. To spočívá v tom, že máte vlastně transparentní materiál, nějaké sklíčko. Pomocí laseru my jsme schopni do něj velmi přesně vygravírovat takovouhle strukturu. Vlastně. A potom toto uděláme na druhé sklíčko, kdybych to hodně zjednodušil. Tato dvě sklíčka se potom velmi přesně musí sesát nějakou technologií a vznikne vám vlastně takový labirint, který pak funguje jako mikrofluidní čip. To znamená, že vy potom do toho labirintu můžete poslat nějaké fluidum s nějakými bakteriemi a právě protože to je transparentní, tak se na to potom můžete dívat nějakým sofistikovaným mikroskopem a můžete sledovat, jakým způsobem ty bakterie tam žijí, nežijí, jak rychle se pohybují a tak dále. Takže tady máme vlastně multioborový přesah od té fyziky, vlastně vědy neživé přírodě směrem k živým vědám. Antireflexní povrchy, to je další vlastně aplikace, které jsme studovali na úrovni nějakých malých případových studií. Možná někteří z vás, kteří jezdí na dovolenou, na pláž, tak když tam necháte váš mobilní telefon na sluníčku, za pár minut tam přijdete, tak zjistíte, že mobilní telefon je horký, přestává vám fungovat. To je proto, protože tam je neúčinná antireflexní povrch na tom krycím skle. To znamená, že to absorbuje laserové záření, teda laserové světelné záření, to se transformuje potom na teplo. Takže například tady v jedné z těch případových studií my jsme si udělali malý experimentík, kde jsme si hráli s optimalizací antireflexního povrchu s podobným složením, jako má Gorilla Glass, což je vlastně ten nejobvyklejší materiál pro krycí sklíčka na smartphonech. A v oblasti zpracování skla vlastně konkrétními výstupy, protože jak tady bylo řečeno na počátku, AV21 není možno ji využít na vlastní vědecký výzkum. O to máme granty, institucionální financování a další zdroje. Nicméně tím výstupem je, že v návaznosti tady na ty aktivity,
aktivity pilotní, vlastně došlo ke kaskádovým efektům ve formě pokračující strategické spolupráce s konkrétně s těmito dvěma firmami formou nějakých zakázek smluvního výzkumu, což je konkrétní dopad. A v oblasti akademické například tady došlo k vlastně k vytvoření sdílené technologie s dvěma vysokými školami související s využitím laserů pro řízené zdrsňování skla pro zvýšení adheze a projekt, kde vlastně my čekáme koncem roku, zda bude nebo nebude schválen. Další oblasti tady v tom mikroobrábění, to jsou jako vrtání. Pro vrtání v průmyslu se používají samozřejmě mechanické technologie, my se snažíme používat světelné technologie, to z toho důvodu, že jsou materiály, na které tradiční technologie nestačí. Příkladem takového materiálu je například grafit anebo různé typy keramik. Tohle je konkrétní případ, vlastně opět další case studies, to je těsnění, které je z materiálu typu grafitu a ta úloha vlastně problém byl ten, pokusit se využít laserový zdroj proto, aby se tam vyvrtala hluboká a zároveň velice přesná díra. To se nedá tradičními technologiemi vlastně docílit z důvodu vlastnosti tohoto materiálu. A tady vlastně vidíte to, co se podařilo, že není problém laserem vyvrtat dírku 100-200 mikronů. Co je problém, je vytvořit vlastně kanály, který bude mít velmi přesné hrany, který bude do hloubky několika milimetrů a bude to mít, nebude v konusu, ale bude mít vlastně paralelní stěny. Za tímto účelem potřebujete splnit několik předpokladů a jedním z těch předpokladů je jednak, že budete mít laser, který bude mít velmi krátkou délku pulzu, protože jinak by vám tam docházelo k tavení materiálu a ty hrany by byly velice špatné. A zároveň potom potřebujete něco, čemu se říká kvalita svazku. A když ji máte dostatečně dobrou, tak potom jste schopni navrhnout optický element s dostatečně dlouhou takzvanou Rayleighovou délkou, která vám vlastně prodlouží tu fokální vzdálenost a pak jste schopni energii laseru deponovat například po délku až dvou milimetrů. Mimochodem, pomocí tady té technologie potom je možno i odstraňovat třeba různé tenké vrstvy a podobně. A opět vlastně tím výstupem z AV21 byla jaksi forma pravidelné spolupráce, ke které teď dochází na různých pracovištích těch partnerů formou zakázek smluvního výzkumu. Nové téma v této oblasti, jak jsem říkal, zhruba před dvěma lety jsme s tím začali, je vlastně bioaplikace. Tady se snažíme využít lasery pro mikronanoobrábění povrchů, které přicházejí do styku s bakteriemi, a to za účelem dvojím. Buď chceme vlastně podpořit růst buněk, anebo naopak chceme ten povrch udělat takový, aby na něm různé bakterie, které nejsou úplně lidskému zdraví vhodné, tak aby na něm neulpívaly. Tady jsme navázali vlastně spolupráci, dá se říct, v rámci Akademie věd, nicméně s BioCevem, jakožto společným pracovištěm a několika univerzitami. A je to nové téma, na kterém chceme nadále spolupracovat a tady jsou jenom takové předběžné výsledky. Tohle jsou vlastně struktury, které jsou vytvořené pomocí laserů. Konkrétně se jedná o laserem indukované periodické struktury s periodou několik stovek nanometrů, které mají právě tu vlastnost, že když to uděláte správně, co se týče tvaru a periody, tak potom vám tam může dojít k nárůstu, k takzvané proliferaci a nárůstu počtu buněk až o stovky procent. Tohle je ještě nepublikovaný vlastně výsledek. Tady na tom grafu vidíte vlastně reference, když se neděje nic na tom povrchu. A tady vidíte, když se použije jedna technologie, to je tato, anebo obráceně ta druhá, tak potom tady je vlastně počet těch buněk na 1 mm². A k čemu je to dobré? No tak toto v principu otvírá
aplikabilitu v regenerativní medicíně budoucnosti, protože tímto způsobem pak můžete urychlit a napodobit vlastně přirozené struktury lidské tkáně. Samozřejmě jsme úplně na počátku a chceme se, a budeme se tomu věnovat v našich následných projektech. A nebo máte úlohu úplně opačnou, máte povrchy, kde naopak potřebujete, aby na nich nic neulpívalo, to znamená takzvané antibakteriální povrchy. Samozřejmě, že jsou metody jiné, jak dělat antibakteriální povrchy, nicméně chemie není úplně přívětivá, občas to můžou být toxické procesy, takže vlastně to ideální a ta idea je využít světelných, potažmo laserových technologií k nějakému chytrému strukturování reliéfu vnitřních povrchů materiálu, komponent, tak, aby vlastně nedocházelo k nežádoucímu jevu bakteriální adheze. A tady to je jeden z příkladů, takže tady vidíte opět taksi reference, když tam tady ty bílé věci, to nás kolegové z Biocevu poučili, tak to jsou nějaké kvasinky, které tam úplně nechcete. A když potom to opracujeme, když to opracujeme vlastně pomocí laserových technologií, vytvoříme tam speciální reliéfní strukturu, která vypadá po zvětšení takhle, tady je měřítko 2 mikrometry, tak potom tam dochází k tomu, že skutečně ten počet bakterií je tam velmi výrazně snížen, což je vynikající zpráva a v našich následných projektech se nyní budeme snažit toto téma nadále rozpracovat, protože tady vidíme opravdu velký potenciál do vlastně medicíny. Bod číslo 3, kolik máme času? Tak to je super. V bodě číslo 3 bych se rád vrátil teďko od laserového mikro nanoobrábění a vlastně interdisciplinárních aplikací zpátky do vědní oblasti číslo 1, to znamená oblast neživé přírody. A tohle je velice industriální technologie, které se anglicky říká laser shock peening, neboli laserové vyklepávání. Já bych to spíš pojmenoval pro neodborníky, že se jedná o technologii zušlechťování povrchu materiálů, v tomto případě konkrétně kovových, a sice tak, že využijeme laserový svazek, který sfokuzujeme, musí být pulzní, musí mít vysokou energii, sfokuzujeme ho do malé ohniskové stopy, vytvoříme plazma, a když to uděláme dobře a uděláme podmínky takové, že to plazma je takzvaně uvězněné pomocí vody, tak potom tam dojde k fyzikálnímu efektu, že ta vygenerovaná rázová nebo tlaková vlna se šíří směrem dovnitř do terče a dojde tam k efektu, kterému materiáloví fyzici říkají vlastně zbytková přerozdělení zbytkových napětí. Tato technologie mimochodem začala zhruba někdy před 30 lety ve Spojených státech v aeronautickém průmyslu a až vlastně do dnešní doby se úplně neuplatnila v ostatních oblastech průmyslu a my se o to vlastně snažíme. Jak to vypadá, tak tady vidíte nějaké video z toho fyzikálního procesu. Laser je statický, tady je vzorek, typicky buď hliník nebo nerezová ocel. Zafokuzujeme laserové záření. Ta voda, ta tam není kvůli chlazení, ta je tam kvůli tomu, aby to udrželo, aby to uvěznilo ta plazma. Kdybychom to neudělali, tak by tam nedošlo k tomu žádoucímu efektu. Ta rázová vlna by se šířila všemi směry a bylo by to celé úplně zbytečné. My potřebujeme, aby se šířila směrem do normály, do toho terče. Mimochodem ta zelená barva, abyste nebyli zmateni, ta zelená barva to není ten laser, kterým tento efekt děláme, to je pouze naváděcí neboli justážní zelený laser. A takhle to vypadá v reálu. Slíbil jsem vám příklad spolupráce mezi ústavy, tak my na Highlays máme instrumentaci pořízenou z jiných projektů a máme jakési know-how, jaksi empirické, ale to, co nám chybí, tak to jsou modelovací nástroje. Takže v rámci AV21 jsme navázali velice úzkou spolupráci s ústavem termomechaniky, kde jsou velice dobří v pokročilém modelování, takže tam vlastně oni vytvořili simulační nástroje, které
jsou prediktivní a které nám dávají nějakou zpětnou vazbu o tom, jakým způsobem máme manipulovat s laserovým svazkem. A tohle je konkrétní příklad, opět jaksi case study, je to jakási kovací matrice, příklad z průmyslu, kde dochází k namáhání některých kritických součástí, tady naznačených tou červenou barvou, což znamená v praxi, že po nějaké době tu kovací matrici musíte vyměnit za jinou, což vás stojí peníze, ale potom vás to stojí hlavně to, že třeba výrobní linka, na které je to postaveno, tak vám nějaké dny stojí. Takže proto vlastně potenciální průmysloví partneři, tak ty zajímá, pro ně je ideální, kdyby tady ta matrice vydržela mnohem, mnohem déle. A to byla to je vlastně ta úloha, nebo typická úloha, které jsme se věnovali. A tady opět je ukázka toho, co kolegové z Ústavu termomechaniky umí a čím nám vlastně doplňují tu naši expertizu, kterou my máme v oblasti laserů a toho vlastního procesu. Tohle je třeba aplikace té technologie LSP, laser shock peening, prostřednictvím dvou svazků na takzvanou střižnou hranu. Ta geometrie je jaksi velice netriviální, takže kdyby jsme neměli tu spolupráci přes AV21 s Ústavem termomechaniky, tak bychom to dělali čistě empiricky a stálo by nás to vlastně obrovské množství času. Takhle to vypadá. A k čemu je to dobré konkrétně? No tak je to dobré například k tomu, že aplikací tady té technologie můžete potom potlačit velmi výrazně nežádoucí jev, kterému se říká kavitační eroze, která se objevuje například na takovýchto vlastně součástech čerpadel vodních. Takže vlastně tím výstupem AV21 bylo to, že prostřednictvím toho, že my jsme dělali case studies, sami a potom jsme ukázali nějaké předběžné indikativní výsledky některým partnerům, v tomto případě Sigma Lutín, tak vlastně se nám potom podařilo je získat proto, že oni chtěli investovat do společného projektu s námi a Ústavem termomechaniky, v rámci kterého jsme potom to už řešili mimo AV21 a snažili jsme se vlastně výstupem jsou potom funkční vzorky, potažmo nějaké patentové přihlášky. A jenom jak to vypadá v reálu, tak jak ten fyzikální proces vypadá na úrovni vzorku, to už jste tam viděli. Nicméně tady toto už je konkrétní příklad, kdy ta technologie LSP je aplikována na reálný vzorek od nějakého průmyslového partnera. Je to už zase trošku jiná geometrie. Jenom bych tady k tomu rád podotkl, že ta technologie se neaplikuje na celý obrobek, ale vždycky se aplikuje jenom na ty části, které jsou hodně namáhány. Dalším příkladem je třeba kovací zápustka, která vypadá takhle. Opět je to komponent, který je poměrně drahý a který vydrží na, je to takový vlastně na kuchar, dalo by se říct, a vydrží zhruba 5000 úderů. A to, co my jsme dělali už před mnoha lety v rámci case studies, že jsme opínovali některé kritické součástky, kde právě docházelo k únavě materiálu a praskání, a aplikovali jsme tu technologii a to už je pár let staré, nicméně na to můžu hezky demonstrovat, v čem je to dobré. Tak tady vidíte, co se děje, vlastně standard 5000 úderů na tu danou kovací zápustku. Tady jsou nějaké mapy, které naznačují ty tenze. A to, co se nám podařilo vlastně po aplikaci tady té technologie, zvýšit vlastně počet těch úderů, potažmo čas, po který tato komponenta může být vlastně nasazena v reálném provozu na té lince na nějakých 12 000 úderů. A to už je velmi významné a vlastně výstupem tady toho a k tomu jako AV21 nepochybně přispěla, protože jsme se začali bavit jak si s těmi průmyslovými partnery, aby jsme se dozvěděli, jaké problémy je vlastně trápí. A došlo k tomu, že firma šumperská SHM, což jsou povlakáři, před pár lety mě oslovili s nabídkou, co kdybychom udělali spin-off. Takže vlastně před 2 lety došlo k založení spin-off firmy, která se jmenuje
iBeams, což je joint venture 50-50 privátní firmy SHM a Fyzikálního ústavu Akademie věd. Jejímž vlastně biznisem je právě aplikace této technologie do opracování zejména nástrojů, jako je například toto a mnoho jiných dalších. V poslední části bych se krátce zmínil o takových jaksi celospolečenských v ozovkách nefyzikálních benefitech programu AV21, které považuji za velice důležité za těch 7 let řešení. Jednak s pomocí AV21 se nám podařilo udržet tradici multioborové konference Laser, se kterou přišli kolegové z UPT u příležitosti půlstoletí od vlastně objevu laserového záření. A AV21 nám strašně pomohla, protože nám umožnila to, že jsme mohli držet tady tu tradici. Jedná se o tradiční setkání zástupců těch hlavních hráčů v oblasti světelných, nejenom laserů, ale světelných technologií a firem. Mimochodem letos to bylo až 80 lidí, někteří z vás možná tady poznávají, kde to bylo, samozřejmě v zámeckém hotelu Třešť, který patří Akademii věd, a letos vlastně poprvé jsme měli i některé zahraniční účastníky. Dalším vlastně bodem, který bych tu rád vypíchnul, je, že AV21 nám pomohla nejenom na národní, ale i zvyšování mezinárodní visibility. Takže s nějakou částečnou podporou z AV21 se nám podařilo udělat společný stánek v Mnichově na Laser World of Photonics, což je největší celosvětová výstava laserů a fotonických optických technologií. Takže jsme tam vystavovali společně s kolegy z Ústavu přístrojové techniky, z Ústavu fotoniky a elektroniky a fyzikál jako Highlays a ještě s českým optickým klastrem. A byla to vynikající příležitost vlastně, kdy Česká republika se tímto způsobem zviditelňuje právě v oblasti laserů formou toho, že ukazuje, že to není jenom fyzikální ústav, ale že jsou to i ostatní ústavy a že je za námi potažmo 20 firm, které v tomto oboru podnikají. Třetí věc, kterou považuji za zajímavé vypíchnout, je vlastně, že AV21 pomohla iniciovat v rámci toho konzorcia zvyšování povědomí o laserové bezpečnosti. My před těmi 7-8 letech jsme vlastně zjistili, že v České republice sice existují normy na laserovou bezpečnost, ale nikdo to nenabízí. A AV21 pomohla v tom, že jsme to rozjeli, že jsme vytvořili nějaké nástroje na takzvaný hands-on training a začali jsme toto nabízet nejprve zcela zadarmo pro ty účastníky. A v letošním roce už jsme vlastně nepotřebovali úplně to nabízet zadarmo, protože se ukázalo, že po covidu, jak se ty firmy otřepaly, tak řada vlastně domácích, myslím si, zahraniční vlastníci, ale jednalo se o Čechy, kteří pracují v těchto firmech, tak prostě přišli a máme nyní, nabízíme vlastně možnost poměrně sofistikovaného školení pro, které nazýváme Laser Safety Training, a vidíme velký potenciál vlastně i do budoucna, že toto by se mohlo, a už se to postupně přetavuje, v nějakou dodatečnou službu, kterou nyní nabízíme vlastně nejenom firmám, samozřejmě i ostatním, ale firmy jsou ochotni za ní i zaplatit. A teď už jsem v závěru. Rád bych vlastně řekl, že to, co se podařilo a to, k čemu ta AV21 byla skvělá, že se nám podařilo vybudovat síť spolupracujících, reálně spolupracujících institucí na půdorysu Akademie věd. A to, co se podařilo, byla vlastně, já jsem ukázal jenom pár příkladů, nicméně máme několik společných projektů, ať už s některými vybranými partnery, v některých případech i se všemi, Národní centra kompetence. Paní profesorka Zažímalová tu zmiňovala ty projekty, tak já bych tady
měl vlastně říct, že na půdorysu AV21 čtyři nejvýznamnější hráči, Fyzikál, Ústav fyziky plazmatu, UPT a Ústav fotoniky a elektroniky, s dalšími dvěma akademickými ústavy mimo AV se nám podařilo získat poměrně velký projekt v rámci OP Jan Amos Komenský, nějaký ten gačer. A druhým efektem je vlastně, bylo to kaskádovité získávání dalších zakázek smluvního výzkumu, potažmo z společných projektů s firemním sektorem. Takže myslím si, že program strategie AV21 funguje a že nezbývá, než souhlasit s otcem evoluční biologie, že jo, paní profesorko, Charlesem Darwinem, že ti, kteří dlouhodobě přetrvávají, tak je to díky účinné spolupráci. Takže škoda, že pan profesor Drahoš už odešel, protože na tomto místě bych chtěl ještě jednou velice poděkovat minulému a současnému vedení Akademie věd za jednak za tu myšlenku s tím přijít a za to, že se podařilo i v těch nelehkých dobách financování pro AV21 udržet a nezbývá, než říct, že jsme připraveni pokračovat a rádi budeme pokračovat v nastoupené cestě. Děkuji vám za pozornost.